Good evening. Dobrý večer. We are in the very ending of our meetings. Blížíme se do finále našich setkání. We are going to look this evening at the birth of the West. Dnes se budeme věnovat zrození západu. And then tomorrow evening, which is kind of a second part of tonight, A zítra večer, když vlastně půjdeme od opravdového finále, we are going to see how secularism and religion are going to join hands. se budeme zabývat tím, jak si sekularismus a náboženství podávají ruce. How have the conflicts in Europe paved the way for the development or the rise of the West? Jak ty konflikty v Evropě doslova vydláždily cestu k tomu, co se děje dnes? We've seen persecution here in Europe from the Roman Catholics. V Evropě jsme zaznamenali dlouhé údobí pronásledování ze strany katolické církve, We've also seen persecution by Protestants in Europe. ale také protestanté se podíleli na pronásledování svých odpůrců. So we want to just review a little bit this evening. Takže dneska si něco málo zopakujeme. It's important for us to know our history Je důležité znát historii, because we don't want to make the same mistakes that those in the past have made. protože nechceme dělat stejné chyby jako ti v minulosti. History helps us to learn so we don't make the same mistakes in the future. Historie je taková velká učebnice, ze které se máme učit, abychom neopakovali chyby minulosti. We have studied this little horn in Daniel chapter 7. Studovali jsme v knize proroka Daniele problematiku malého rohu, It was to blaspheme God. který se rouhá Bohu, It was to attempt to change God's laws. usiluje o změnu zákonů a pravidel And it was to rule for a long 1260 years. a měl vládnout dlouhých 1260 let. We looked at very many characteristics of this little horn. Probírali jsme taky ty mnohé charakteristiky malého rohu. And we saw that all of the characteristics came right from the Bible. A všechny charakteristiky jsme doslova vytáhli z Bible. God listed all of these characteristics for us Pán Bůh je tam všechny pro nás nechal zapsat. because he wanted us to make very sure about who this little horn was. Protože mu záleží na tom, abychom přesně ten malý roh určili, kdo to je. Not one or two points had to be fulfilled, Nejedná se o naplnění 2 nebo 3 charakteristik, but all of the points, all of the characteristics needed to be fulfilled so we could clearly identify this little horn. ale jde o všechny. O to, že ten malý roh vyhovuje všem charakteristikám a tak ho můžeme určit. And if you weren't here the evenings that we covered this, Pokud jste tady nebyli, nebo pokud jste se nedívali na ty minulé přednášky, you can go online and review the presentations that were made prior to tonight. tak je možné si přehrát záznamy z těch přednášek od začátku až do dnes. But we saw that there was only one power, one nation that could fulfill all of these different characteristics. Zjistili jsme, že je jedna mocnost, jeden subjekt, který naplňuje všechny charakteristiky. And as we looked around the world for a power that could do that, A když jsme se dívali do světa, která že ta mocnost by to mohla být a vyhovovat těm charakteristikám, we saw that all these characteristics could only be fulfilled in the Holy See. tak jsme zjistili, že všechny charakteristiky, tak jak jsme si vypsali z Bible, splňuje pouze jedna mocnost a to je svatý stolec. We recognize that God was not condemning sincere Roman Catholic people. Říkali jsme si také, že Pán Bůh neodsuzuje a nezatracuje římské katolíky. But yet we know that all of these points came right from the Bible. A také všechny ty charakteristiky, které vyhovují a odpovídají tomu malému rohu, vychází z Bible. God was showing us all these points against a power that would it was a system of beliefs that God is looking at. Je to věroučný systém, který Pán Bůh odsuzuje. And it's this system of beliefs that is the problem.
A je to právě tento věroučný systém, který je tím problémem. Because these beliefs are against what the scriptures teach. Protože ta zmiňovaná učení toho malého rohu se staví proti Bibli. So while there are many sincere Catholics seeking to follow God to the best they know how, A na světě je mnoho a mnoho upřímných katolíků, kteří hledají Boha. many have never had the opportunity to look at what the Bible really teaches. A mnozí z nich neměli nikdy příležitost dozvědět se, co Bible opravdu učí. We saw that each of these points was fulfilled in this power. Tedy zjistili jsme, že všechny charakteristiky, které jsme si z Bible vypsali, vyhovují a odpovídají právě jedné mocnosti. And one of the main characteristics was that it would think to change the law of God. A jednou z těch významných charakteristik je, že uvažuje o změnách doby a práva. And we recognize that the church in its own literature has made these changes. A my jsme také si zobrazili a četli jsme společně citáty textů z katolických pramenů, kde oni sami se přiznávají k tomu, že zákony mění. We saw that the church has removed the second commandment. Církev se opovážila vlastně odstranit druhé přikázání, that forbids the making and bowing down to images. které zapovídá vytváření soch a obrazů a uctívání. But this would have left just 9 commandments. No a když odstraníme jedno přikázání z 10, zůstane nám jich 9. So they took the last commandment and divided it in 2. Tak vzali to poslední a rozdělili ho na 2. And that made up the number 10. Aby ta 10 zase byla v pořádku. But there was a bigger commandment that they attempted to change. Ale je to ještě větší přikázání, které se pokusili změnit. And that, of course, is the 4th commandment. A to je 4. přikázání, That shows that the 7th day is the Sabbath of the Lord. které hovoří o tom, že 7. den je sobota Hospodinova. They claimed that the church had the authority to change the law of God. Oni tvrdí, že mají moc a oprávnění takové změny provádět. And in this apostolic letter, Dies Domini, V apoštolském dopise Dies Domini Pope John Paul II in 1998 papež Jan Pavel II. V roce 1998 wrote this in his apostolic letter. napsal toto. Křesťané, kteří se tak jmenují, aby hlásali vysvobození z hříchu skrze krev Kristovu, cítili, že mají pravomoc přesunout význam soboty na den vzkříšení. So here we see that Pope John Paul II Tady vidíme, že papež Jan Pavel II. claimed that the church had the authority to change the law of God. tvrdil, že církev má oprávnění a moc měnit Boží zákon. To change what the Bible says is the Sabbath of the Lord from the 7th day, Tedy přesunou svatost sobotního dne, 7. dne, and change it or transfer it to the first day of a the week. přesunou ho na první den týdne. When Jesus was here upon the earth, Když byl Ježíš tady na zemi and he was questioned by the religious leaders, a byl dotazován náboženskými he vůdci, said, I did not come to change God's law. tak říkal, já jsem nepřišel změnit Boží zákon. So the idea that the changing of God's law is biblical, Tedy ta myšlenka, že změna Božího zákona je biblická, or somehow the church can change it, nebo že by snad církev měla moc oprávnění ho měnit, even Jesus himself said, I didn't come to do that. tak na to i Ježíš sám odpovídá a říká, já jsem nic měnit nepřišel. Jesus said, I came not to destroy the law, Já jsem nepřišel zrušit zákon, but to fulfill the law, ale naplnit ho. to give people an example of what following the law looks like. Dát lidem příklad, aby pochopili, co to znamená řídit se Božím zákonem. And God promised in the book of Leviticus A Pán Bůh slíbil ve 3. Mojžíšově, that he would bless people that would keep his commands. že požehná těm, kteří budou jeho přikázání zachovávat. We read this in Leviticus chapter 26, verse 1 and My 2. už jsme četli ve 3. Mojžíšově 26. kapitole ty první 2 verše, So please read these ale again. ještě si je zopakujeme. Nevytvářejte si žádné bůžky,
Nevstyčujte si modlu ani posvátný sloup. Nestavte ve své zemi ani tvarovaný kámen, abyste se mu klaněli. Vždyť já jsem Hospodin, váš Bůh. Zachovávejte mé soboty a mou svatyni mějte v úctě. Já jsem Hospodin. So we learned that God's blessings were provided for those who didn't make or bow down to idols. Tady čteme, že boží požehnání je určeno těm, kteří nestaví žádné modly a neklaní se jim. That remembered the Sabbath to keep it holy. Těm, kteří zachovávají sobotu jako svatý den. And to reverence his sanctuary. A těm, kteří ctí svatyni. And he said, if you will do those things, A Bůh říká, jestliže toto budete činit, I will bless you in the next 2 verses. tak vám požehnám. To jsou ty další 2 verše. Jestliže budete následovat má pravidla a zachovávat má přikázání a plnit je, dám vám vydatné deště ve správný čas, takže země vydá svou úrodu a stromy v sadu vydají své ovoce. But as the church claimed that it could change the law of God, Ale když začala církev tvrdit, že má moc a právo měnit zákon, they couldn't point to anything in the Bible that showed they had that authority. nebyli schopni v Bibli najít nic, o co by toto učení, toto tvrzení opřeli. So in order to make people follow their teachings, A tak, aby lidé se řídili jejich učením, they resorted to the strong arm of the state. tak nasadili tvrdou pěst státu. And so here we see a picture of the Pope crowning Charlemagne in the 800s. Tady vidíme papeže, jak korunuje krále, nebo respektive císaře Karla Velikého v 9. století. He was the first emperor of the Holy Roman Empire. To byl první císař svaté říše římské. He was a champion of Rome. A byl to věrný římský bojovník. He built up the empire in service to the church. Vybudoval říši, která měla sloužit církvi. He went out and made war with those who resisted the teachings of Rome. A vedl válku proti všem, kteří nesouhlasili s učením Říma. And thousands were killed in the service of the church. Tisíce lidí zemřeli následkem toho. This is the danger when you unite the church with the state. Tohle to je veliké nebezpečí, když spojíte církev se státem. The union of church and state always results in persecution. Totiž spojení církve a státu vždycky vede k pronásledování. And this is what happened consistently in the history of Europe. A to se dělo neustále a dlouhodobě v dějinách Evropy. As the church gained more and more power, když církev získávala stále více a více moci, it declared more and more people as heretics, vyhlašovala nebo prohlašovala stále více lidí heretiky, and thousands lost their lives as a result. A tisíce lidí následkem toho umírali. And then, of course, we had the Crusades over the history of Europe. A potom tu samozřejmě máme křížové výpravy, where the church made war with trying to regain the city and control of the city of Jerusalem. Kdy se církev opakovaně se snažila vojensky získat, obsadit město Jeruzalém. Thousands were offered the forgiveness of their sins if they would go into these wars. Tisícům lidí bylo nabídnuto a přislíbeno odpuštění všech hříchů, když se těch svatých válek zúčastní. And then as we look at the history of France, we see St. Bartholomew's Days Massacre. Když se podíváme trochu do historie Francie, tak nám tam vyvstává Bartolomějská noc takzvaná. Where 5,000 to 30,000 people lost their lives over the course of a few days. Až 30 000 lidí bylo povražděno během několika dnů. They had been trusting in the promise of the church and the king. Protože důvěřovali slibu krále i církve. But they went back on their promise and slaughtered many people. Nicméně ten slib byl stažen, odvolán, zrušen a lidé byli zabíjeni. We will really never know until the judgment is finished in heaven.
My nikdy nebudeme přesně vědět, dokud nebude ukončen soud v nebi. all of the atrocities that were committed over many hundreds of years. Nebudeme znát všechny podrobnosti těch masakrů, které se udály v historii. Again, this is the danger when church and state unite. Tedy znovu říkám, je to nebezpečí, které vychází ze spojení církve s politickou mocí, se státem. This is what happened in the days of Jesus as well. To se dělo a to se stalo také v době Ježíšově. It was the religious leaders that did not like Jesus. Byli to náboženští vůdcové, kteří neměli rádi Ježíše. They tried to confuse him in his words. Chtěli ho nachytat. They tried to get him to say and do things that they could say that's a crime. Chtěli, aby řekl nebo udělal něco a tak, že ho mohli obvinit. They hired false witnesses against him. Dokonce povolali falešné svědky proti němu. And then finally they turned him over to the state. A nakonec ho předali státní moci. And so the church turned Jesus over to the state to kill him. A tak vlastně církev předala Ježíše státní moci, aby ho zabili. Persecution is always results when the church gains political power. Pronásledování se objeví vždycky, když církev získá politickou moc. Now we're going to look at this history from the book of Revelation. Teď se podíváme na historii z pohledu knihy Zjevení. Revelation chapter 12 and verse 1. Zjevení 12. kapitola, 1. verš. Na nebi se ukázalo velké znamení. Žena oděná sluncem, pod jejíma nohama měsíc a na hlavě měla korunu 12 hvězd. Here is a symbol of a woman in the sky. Vidíme tady obraz ženy na nebi. She's standing on the moon. Stojí na měsíci. She has this crown of 12 stars. Má korunu z 12 hvězd. A woman in prophecy represents a church. Už víme, že žena v proroctví znamená nebo představuje církev. If you have a pure woman, you have a pure church. Když máme čistou ženu, tak je to čistá pravá církev. If you have an impure or a fallen woman, then you have an impure or a fallen church. Když máme nečistou, padlou ženu, tak máme i padlou církev. In the next verse, V dalším verši please read. čteme, že byla těhotná a křičela bolestí, neboť začínala rodit. Here we see that this woman is pregnant. Vidíme, že je těhotná. She's about to give birth. Bude brzy rodit. In fact, she's having labor pains. Má tedy bolesti. As she's just about to give birth to this child, Je těsně před porodem we see another symbol here in heaven. a najednou tu vidíme další obraz. Pak se na nebi ukázalo jiné znamení. Hle, veliký rudý drak se 7 hlavami a 10 rohy a na těch hlavách 7 korun. And so as John sees this woman just about ready to have a child, A když tedy Jan vidí ženu, která už bude rodit, he sees this great red dragon. také vidí toho velikého, tady máme napsáno rudého draka. And we wonder, well, who could this dragon be? Říkáme si, kdo je ten drak? It's got 7 heads and 10 Má horns. 7 hlav a 10 rohů. We can't see anything like that on the earth. Na světě, na zemi nic takového neznáme. What could this dragon be? Co je zač ten drak? In the same chapter, it tells us who the dragon is. Ve stejné kapitole se dozvídáme, kdo ten drak je. If we drop down to verse 9, Poskočme do verše 9. we read what the dragon is. A čteme tam, ten velký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který svádí celý svět, byl svržen. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. So this great red dragon is a symbol for Satan. Tedy ten velký rudý drak, to je symbol satana. And again, this is how the Bible interprets itself. Tedy znovu zjišťujeme, že Bible se vysvětluje sama. The symbols of the Bible are scattered, their meanings are scattered in different places. Nacházíme symboly a jinde nacházíme jejich vysvětlení. That's why Jesus said, search the scriptures. Proto Ježíš opakovaně vyzývá, zkoumejte písma. And in this way you will be able to understand by putting verses A together. když si poskládáte verše k sobě, tak najdete významy a obrazy. So Satan rebelled in heaven.
Tedy Satan se vzbouřil v nebi and then he was cast out to this earth. a byl svržen na zem. Now we go back up a few verses to verse 4. Ještě se vraťme kousek zpátky do 4. verše. Jeho ocas vlekl třetinu nebeských hvězd a svrhl je na zem. Tento drak se postavil před ženu, která měla porodit, aby její dítě sežral, jakmile ho porodí. So this dragon is not happy that this woman is going to give birth. Tomu drakovi se vůbec nelíbí, že tady má se narodit dítě. This child that is going to be born, he wants to devour. Je tu napsáno, že chce dítě, to novorozeně, sežrat. He doesn't want the child to grow up. Nechce, aby vyrostlo, He doesn't want this child to mature. nechce, aby dospělo, He wants to kill it as soon as it's born. chce ho okamžitě zabít. The dragon represents Satan. Víme tedy, že drak představuje Satana. But Satan works through nations and through governments. Nicméně Satan působí skrze státy a vlády. So while this primarily represents Satan, Tedy když tu máme obraz Satana, it also represents the nation that Satan worked through to try and kill this child. tak je tu také nějaká státní moc, kterou Satan použije, aby to dítě zabil. The nation that Satan worked through at the time of the birth of this child V době, kdy se to dítě mělo narodit, tak Satan působil skrze konkrétní státní moc. is the nation of Rome, of pagan Rome. A byl to pohanský Řím. This child represents the child Jesus. To dítě, které se mělo narodit, byl Ježíš. This is the story of the birth of Jesus Christ. To je tedy příběh narození Ježíše Krista. And Joseph, Mary's husband, A Josef, tedy manžel Marie, had a dream that he should take Mary over to Egypt. a on měl sen, aby vzal svoji rodinu a utekli do Egypta. Because Satan was working through Herod and the Roman soldiers. Protože ďábel působil skrze Heroda, skrze tedy římského místodržitele, To try and destroy Jesus at his birth. aby Ježíše zabil hned, jak se narodí. It was the Roman armies that went out under Herod's decree. A byli to římští vojáci, kteří se vydali na cestu na základě příkazu krále Heroda. When the wise men came looking for the new king, Když mudrci z východu se přišli ptát na nového krále, Herod said, "You go find him and then come and tell me." Herodes jim říká, až zjistíte, kde je, až ho navštívíte, tak mi to přijďte také říct. I want to go and worship him too. Protože já se mu chci jít také poklonit. But really, he wanted to destroy that child. Ale ve skutečnosti ho chtěl zabít. God warned the wise men to go home a different way. Pán Bůh varoval mudrce a poslal je domů jinou cestou. When by the time that Herod realized he had been fooled, A když tedy Herodes zjistil, že byl oklamán, he had the Roman soldiers go out and kill all male children 2 years old and younger. tak vyslal vojáky, aby v tom městečku pobili všechny děti mladší 2 let. In this way, he hoped to destroy the baby Jesus. Doufal, že mezi těmi zabitými bude také Ježíš. But of course, they were in Egypt. Ale ten už byl se svou rodinou v Egyptě. And then later on, it was the Roman soldiers that did the bidding of the religious leaders. A později to byli také římští vojáci, kteří byli nápomocní náboženským vůdcům. It was the Roman soldiers that placed the crown of thorns on Jesus' head. Byl to římský voják, který napodl trnovou korunu na hlavu Ježíšovu. It was the Roman soldiers that spit in his face. Byli to vojáci, kteří na něho plivali, That put a bag over his head and punched him. kteří mu hodili hadr na hlavu a mlátili ho. And then said, "If you're a prophet, tell us who is hitting you." A posmívali se mu, a jestliže jsi prorok, tak řekni, kdo tě praštil. They mocked him and they whipped him. Bili ho a týrali ho. And then they laid him out on a cross A pak ho přibili na kříž and lifted him up. a postavili ho. They waddled the cross, they dragged the cross over to a hole, Zasadili ten kříž do země and it dropped down into the hole.
a tam ho upevnili. This caused the nail to rip through his hands and his feet. A tím tedy působili, že hřeby, jimiž byl k tomu dřevu kříže přibyt, mu drásali ruce i nohy. Crucifixion is a very cruel death. Ukřižování, to je velmi krutá smrt. And it takes a long, long time to die. Protože umíráte velmi dlouho. You eventually suffocate. Nakonec se udusíte. And as you try to, your muscles can't hold you up anymore. Protože vás neudrží vaše svaly, your body sags. Tak vlastní vahou se začnete dusit. You bend over and you can't breathe. Jak vás to tahne dopředu, tak nemůžete dýchat. And so you have to try and push up with your legs. A snažíte se tady vzepřít se na nohou, so that you can take a breath. Abyste se mohli nadechnout. And this happens over the course of hours. A tohleto utrpení trvá hodiny. As you sink down, kdy vás to tahne dolů, and then try to take a breath again. A snažíte se nadechnout. And this is what happened to Jesus for hours and hours. A takhle trpěl i Ježíš. And finally he bowed his head and he died. A nakonec sklonil hlavu a zemřel. He paid the penalty for your sin and for mine. Zaplatil za váš i můj hřích. And then it was a Roman spear that pierced his side. Jeho bok probodli kopím. And there water and blood came out. A vytekla krev a voda. They took him off of the cross. Pak ho sňali z kříže. They placed him in a tomb. Umístili do hrobky. And a couple of days later, a za několik dnů Jesus rose from the dead. Ježíš vstal z mrtvých. He stayed here for 40 or so days. Ještě strávil na zemi nějakých 40 dní. And then he went back to heaven. A pak se vrátil zpět do nebe. This is talked about in the next verse. O tom se hovoří v dalším verši. Ale když porodila syna, muže, který má pást všechny národy železnou holí, byl její syn vytržen k Bohu a jeho trůnu. The prophecy says that he was going to be caught up to the throne of God. Říká se tam, že byl vytržen k Bohu a jeho trůnu. And so on the day of Pentecost when Peter was preaching, tedy o letnicích, kdy Petr kázal, he says Jesus is sitting at the right hand of the Father. Tak říká, Ježíš sedí na pravici Otce. And then on that day the Holy Spirit was poured out upon the disciples. A tehdy byl Duch svatý seslán na učedníky. After Jesus went to heaven, poté co Ježíš vystoupil na nebe, we see now the persecution of his followers. Začíná pronásledování jeho následovníků, jeho učedníků. This is brought out in the next verse. To čteme v dalším verši. A ta žena utekla na poušť, kde měla od Boha připravené místo, aby ji tam živili 1260 dní. Again, the woman is the church. Tedy žena, to je církev, it is fleeing into the wilderness. Utekla na poušť. It is, she has a place there prepared of God. Má tam od Boha připravené místo. For 1260 days. Aby se tam mohla skrývat 1260 dní. Of course we've studied this and this is a 1260 years. Tuhle tu problematiku jsme studovali a víme, že je to 1260 let. This is the long dark reign of the papal church. Je to dlouhé a temné období panování římské církve. We saw that this church gained military political power in the year 538. Víme, že v roce 538 církev získala nábožensko-politickou moc. And was to reign for 1260 years till the year 1798. 1260 let až do roku 1798. We read on in the next verse, or pardon me, in verse 13. Ve 13. verši čteme, když drak uviděl, že byl svržen na zem, začal pronásledovat tu ženu, která porodila toho muže. Here we see the dragon persecuting the woman. Vidíme, že drak pronásleduje ženu. She's fleeing into the wilderness and he chases her there. Ona uprchla na poušť, on ji pronásleduje. The next verse, verse 14. Další verš je 14. verš.
Žena však dostala 2 mocná orlí křídla, aby před tím hadem uletěla na poušť, na své místo, kde bude živena čas a časy a půl času. Here, this is a similar verse to verse 6 To je podobný verš, jako je 6. verš. that shows that the woman is going to be fleeing into the wilderness for 1260 years. Žena uteče na poušť a bude tam ukryta 1260 let. But that God has a place prepared for his people Pán Bůh připravil pro svůj lid místo, where they can be somewhat protected. kde může být jeho lid chráněn. So in Europe, many fled to remote places. Tedy mnozí utekli na osamělá, vzdálená místa. They were in the mountains and in the valleys. V horách, v údolích se skrývali. A couple of days ago, we visited a place not far from here. Před několika dny jsme navštívili jedno takové místo nedaleko odtud. We went up into the mountains for a walk. Vydali jsme se do kopců na procházku, na výlet. And there we found a place where persecuted believers would secretly meet. A tam jsme navštívili místo, kde se pronásledovaní věřící tajně setkávali. And this happened all over Europe. A tohle se dělo všude v Evropě. These were individuals who wanted to live for Jesus. To byli lidé, kteří chtěli zůstat věrní Ježíši. They wanted to spread his word far and wide. Chtěli šířit jeho slovo. But they were always in danger of being found out by the state. Ale vždycky byli v nebezpečí, že budou vypátráni. Revelation 12 and verse 15. Zjevení 12. kapitola 15. verš. Had ze své tlamy vychrlil za tou ženou vodu jako řeku, aby jí strhl proud. Satan used the papacy to seek to destroy the Reformation. Satan zneužil a využil státní moc, aby potlačil reformaci. The Church of Rome wanted to send out a flood of armies. Římská církev vyslala armády. Just like the pagan Rome sought to kill Jesus at his birth. Podobně jako papežství, respektive podobně jako římští vojáci, římská moc měla zabít Ježíše, když se narodil. The Church of Rome wanted to stop the Reformation at its birth. Tak stejně tak římská církev v pozdějších dobách chtěla zadusit reformaci na samém začátku. It did not want to have it grow and prosper. Nechtěli, aby se rozrostla, aby se jí dařilo, because it knew it would lose its wealth and power. Protože dobře věděli, že v takovém případě ztratí moc a majetek. But God would make a way of escape for his people. Pán Bůh ale pro svůj lid otevřel únikovou cestu. Revelation 12 and the next verse here, verse 16. Následující další verš 16. Píše. Země však ženě pomohla. Otevřela svá ústa a pohltila řeku, kterou ze své tlamy vychrlil drak. Here the Bible says that the earth was going to help the woman. Tady píšeme, že země pomohla té ženě. We recognize from Revelation chapter 17 that water represents many, many different kinds of people. Ze Zjevení 17. kapitoly víme, že voda představuje lid, národy. This was the flood that Satan tried to use, the flood of people, the flood of soldiers to destroy God's people. A to byla ta povodeň, kterou Satan vyslal, aby tu ženu zabil. But here we see the opposite of water, the earth. A tady vidíme opak vody, pevninu, pevnou zem. And it's helping the woman. A ta zem pomáhá by ženě, swallowing up this flood. že pohltí vodu. What does this mean? Co to znamená? What does the earth represent? Co je země? We jump over to the book of Job, which we've been studying over the past several months. Odskočme si do knihy Job, kterou studujeme už delší dobu. And we look at this chapter 38. A podívejme se do 38. kapitoly. Pršelo na lidu prázdnou zemi, na poušť, v níž člověka není. Notice here that the word earth and the word wilderness je tu spojen země
z lidu prázdná poušť. are places where there's no people. Tedy země symbolizuje opuštěné místo. Water represented a place where there's lots and lots of people. Voda je symbolem lidí, místa, kde jich je mnoho. The earth represents those parts of the world where there's almost no one. Ale země, to je oblast nebo místo, kde nikdo nežije. So God was going to use places on the earth where there was almost no people. Pán Bůh tedy využije míst na zemi, kde nikdo nežije, kde je málo lidí, To help save his church. aby ochránil svůj lid. So the church was not going to be saved in the old world where there were lots and lots of nations and people. Tedy v tom takzvaném starém světě žilo mnoho lidí. God was going to send the church over to the new world. A tak Pán Bůh posílá své věrné do nového světa. And we read historically how people fled the civil and religious persecution that was taking place in Europe. A z historie víme, že lidé, kteří chtěli svobodně vyznávat svou víru, odcházeli z Evropy, kde trpěli velkým pronásledováním. This was happening at the time of England and the Anglican Church. Tohle bylo v době, kdy se nacházíme v Anglii za vlády anglikánské církve. And they were being persecuted because of their beliefs. A protestanté byli pronásledováni kvůli své víře. And so there were some people that wanted to travel over to the new world. A tak se někteří rozhodli, že se vydají do takzvaného nového světa. There was 102 men, women and children as a group. 102 mužů, žen a dětí. They got some legal papers, a charter, Dostali určitý dokument, from chartu the Virginia Company od virginské společnosti. that was going to allow them to come across to America Tím jim bylo umožněno se přestěhovat do Severní Ameriky and set up a colony in America. a tam zřídit kolonii. They went to Virginia, which is in the or they planned to go to Virginia, which was in the southern part of America. Oni plánovali usadit se ve Virginii, která se nachází na jihovýchodě dnešních Spojených států. But on their voyage over here, Ale na své cestě they ran into some bad weather. je zastihlo špatné počasí. And so they were blown off course. A tak ta bouře je trochu odfoukla z kurzu. They were blown north. Více na sever. They were blown north to what is now the state of Massachusetts. A dostali se do místa, které dnes se nazývá stát Massachusetts. Now this was in the month of November. Bylo to v listopadu. And so they wanted to get to a warmer climate. Chtěli se usadit v místě, kde je více teplo. But as they tried to go south, the storms got worse. A když se pokoušeli, jak si dostat se více na jih, bouře zesílila. They were running out of food. Docházely jim zásoby jídla. Many people were sick. Spousta lidí byla nemocná. And they said, we need to land to prepare for the winter. A musíme přistát, musíme se připravit na zimu. And so they had to land in that northern part of the country. A tak přistáli v té severní části pobřeží. So in the year 1620, V roce 1620 they landed at Plymouth, Massachusetts, přistáli v místě, které dnes se jmenuje Plymouth ve státě Massachusetts. in November of that year. Bylo to v listopadu tohoto roku. So there wasn't much time to prepare. Nebylo moc času na přípravu. Now when they got there and looked on the shore, Když se tam dostali a podívali se na to pobřeží, there was no one there. nikdo tam nebyl. As they looked around, they saw a village. A procházeli tam to pobřeží a našli vesnici. But that village had no people in it. Ale v té vesnici nebyl vůbec nikdo. But before they got off the ship, Než tedy se vylodili, they realized that their charter, their documents,
zjistili, že ten dokument, ta charta, kterou dostali, were for Virginia and not for Massachusetts. byla pro oblast Virginie a nikoli Massachusetts. And so when they got off, they really had no legal standing for being there. A když tedy se tam vylodili, tak v podstatě neměli žádné oprávnění se tam usadit. And so they had to draw up their own documents. A tak si napsali vlastní dokument. There were some Christians on board, Nacházeli se tam na palubě křesťané, but also some secular people. ale také už někteří sekulární, nevěřící lidé. And the secular people worried that the Christians would impose their teachings on them. A ti nevěřící se obávali, že křesťané je budou nutit, aby přijali jejich vidění věcí. Who's going to make the laws? Kdo bude přijímat zákony? Who's going to be the ruler? Kdo bude vládnout? So they drew up a brand new charter. A tak sepsali nový dokument. A charter where all the people would decide what the laws were going to be. Takovým způsobem, aby se všichni lidé, všichni osadníci mohli podílet na správě věcí. It would not be just one person making decisions for everybody, Nebude tady jeden člověk, který bude rozhodovat za všechny, but everybody would have a say in what laws were made. ale všichni budou spolu rozhodovat o tom, jaká pravidla a jaké zákony budou přijímány. And that everybody had to sign the document A každý tedy bude muset ten dokument podepsat, before they could get off the ship. než se vylodí. That was signed November 11th in 1620. Bylo 11. listopadu 1620. It was a contract based on government by the people. Byla to jakási společenská smlouva o vládě lidu. It was called the Mayflower Compact. Jmenuje se takzvaná Mayflowerská dohoda. Let's read a little bit from this compact. Přečtěme si něco z té Mayflowerské dohody. Ve jménu Boha, amen. My níže podepsaní, věrní, poddaní našeho mocného a svrchovaného pána a krále Jakuba z milosti Boží, krále Velké Británie, Francie a Irska, krále, obránce víry a tak dále, vyhlašujeme pro slávu Boží a pokrok křesťanské víry a ke cti našeho krále a země, hodláme založit první kolonii v severní části Virginie, všemi přítomnými slavnostně a společně v přítomnosti Boží a jeden druhého činíme smlouvu a spojujeme se dohromady do občanského politicky organizovaného sdružení pro lepší řád, uskutečnění a podporu výše uvedeného a v této věci usilujeme ctnostně nařizovat, ustanovovat a formulovat takové spravedlivé a rovnocenné zákony, předpisy, postupy, ústavy a úřady v čase, kdy to bude nejpříhodnější pro obecné dobro této kolonie, které slibujeme všichni podřízenost a poslušnost. So the laws were for everyone. Tedy zákony byly pro všechny. They were there for the advancement of God's kingdom. Jednalo se o šíření Božího království. And that everyone had opportunity to voice their opinions. A každý měl mít příležitost vyjádřit svůj názor. And then as we finish this part here, A dočteme si tedy výňatek z té dohody. Na důkaz tohoto se níže pod tuto dohodu podepisujeme v Cape Cod 11. listopadu v 18. roce panování našeho svrchovaného pána a krále Jakuba, krále Anglie, Francie a Irska 18. a Skotska 54. v roce 1620. but remember the prophecy said there'd be no people. Proroctví říká, že země to je neobydlené místo. That the earth would help the woman. Že země pomohla té ženě. So as people, as they got off the ship, Když se tedy osadníci vylodili, again they found this village, našli vesnici, but they couldn't find anybody in it. ale byla prázdná. There were plates on the table. Na stolech bylo nádobí. It looked like people lived there, Vypadalo to, že tam lidé žili, but there was nobody. ale nikdo tam nebyl. As they began searching for food, Když hledali nějaké jídlo, they came across some burial mounds. Burial mounds like graves.
našli místa, kde pravděpodobně byl někdo pohřben. Vypadalo to jako hrob, jako rov navršený. And they recognized that all the people in the village had died of a disease. A zjistili, že pravděpodobně všichni obyvatelé té vesnice zemřeli na nějakou nemoc. And so all of the other Indian nations and villages around A tak všichni ostatní obyvatelé okolní Indiáni wouldn't come anywhere near this village. se nepřiblížili k téhleté postižené vesnici. Because everybody who went there died. Protože kdo tam vstoupí, zemře. And so as the prophecy said that God would save his people from with a place or in a place where there's no people. A proroctví praví, že Pán Bůh vyšle svůj lid nebo přesune svůj lid na místo, kde nikdo není. That's exactly where these folks landed that came to America. A přesně to se stalo. Tam v takovém místě přistáli. They finally found a little bit of food that was stored in places. Nakonec se jim podařilo najít nějakou spíš, nějaké jídlo. And they dug in and sought to prepare for winter. A dělali maximum, aby se připravili na nadcházející zimu. It was the beginning of the West. To byl začátek takzvaného západu. This document that they wrote, Ten dokument, který se psali, the Mayflower Compact, ta Mayflowerská dohoda, was the precursor to the US Constitution. To byl předchůdce z ústavy Spojených států amerických. It's because of religious people fleeing persecution in Europe. Byli to lidé nábožensky založení křesťané, kteří utíkali před pronásledováním z Evropy. And coming to America. Přicházeli do Severní Ameriky and then writing up this constitution. A potom sepsali tu známou ústavu, that there is so much freedom there today. A kde vyjádřili svoji touhu po největší svobodě. But many died over this long cold winter. Mnozí během té tuhé zimy, která přišla, zemřeli. And when spring came, there were few left and they were very hungry. Na jaře ti přeživší měli velký hlad. They were outside one day in the forest. Jednoho dne byli venku někde v lese. And out from the forest comes an Indian towards them. A z toho lesa vyšel Indián. And they were afraid, what is there more Indians? Are they going to attack us? Dostali strach, tam jich bude určitě víc a zaútočí na nás. But to their surprise, this Indian began to speak in English. Ale k jejich velkému překvapení je ten Indián oslovil anglicky. And they wondered, how could an Indian speak English? A tak se divili, jak je možné, že Indián tady mluví anglicky. The name of this Indian was Squanto. Ten Indián se jmenoval Squanto. He had been captured in 1605. V roce 1605 byl zajat and brought to Europe as a slave. A jako otrok byl odvezen do Evropy. He landed in England. Byl přivezen do Anglie. And he was there for many years and learned English. A strávil tam řadu let a naučil se velmi dobře anglicky. He eventually was able to make his way back in 1619. V roce 1619 se mu podařilo dostat zpátky domů. But when he came to that village, he found that everybody there had died. Ale když přišel do své vesnice, tak zjistil, že všichni vymřeli. There was no one there. Nikdo tam nezůstal. Now as he interacted with these folks that came from Europe, a teď potkal ty evropské osadníky nebo uprchlíky, chcete-li. He told them how to plant corn. A vyprávěl jim o tom, jak pěstovat rostliny a jakým způsobem se uživit. In the way that the Indians did it. Způsobem, jak to dělali Indiáni. They would dig a hole. Vykopali jámu. They would put a fish inside. Dali tam rybu. And then cover it with dirt and plant some corn. A potom to zaházeli a na tom vysázeli kukuřici. And so the little colony, ta malá kolonie, were able to grow enough corn and vegetables to survive through the spring and summer. Byla schopná si vypěstovat dostatek potravin, aby přežila. And Squanto learned about God.
A Squanto se také dozvěděl něco o Bohu. And when he was dying on his deathbed, Když umíral, he asked the governor to pray for him. tak prosil tehdy již guvernéra, That when aby he- se za něho modlil. That when he died, he could go to the Englishman's God. Aby, když zemře, aby se dostal k Bohu těch Angličanů. And later that year, A později, v tom roce, we had the first Thanksgiving. se slavilo první takzvané díkuvzdání. The Indians brought food, Indiáni přinesli jídlo and the Indians and the Englishmen ate together. a Indiáni a Evropané spolu jedli. The governor at the time was named William Bradford, Guvernérem v té době byl muž jménem William Bradford. and he wrote about God's protection in the wilderness. A on napsal něco o boží ochraně v poušti. Here we see what William Bradford wrote. Tady si můžeme přečíst, co William Bradford napsal. Kéž nemusí děti těchto otců právoplatně říkat, naši otcové byli Angličané, kteří připluli přes tento velký oceán a byli připraveni zahynout v této pustině, avšak volali k Bohu a on slyšel jejich hlas a pohleděl na jejich soužení a tak dále. So they had prayed for God's protection Oni se modlili za boží ochranu. in this wilderness where there is no people. V té pustině, kde nikoho nepotkali, They were ready to perish, but God had saved them. byli připraveni i umřít, ale Pán Bůh je zachránil. Let's finish what he wrote. Dočteme si to, co napsal. Proto nechť chválí Pána, protože je dobrý a jeho milost je věčná. Nechť ti, kteří byli Pánem vykoupeni, dosvědčí, jak byli vytrženi z ruky utlačovatele, když putovali vyprahlou pustinou a nenašli žádné město k přebývání. Hladoví a žíznivý, jejich duše se třásla. Nech dosvědčí před Pánem jeho milující dobrotu a jeho nádherné skutky před lidskými syny. So just as the prophecy said, Přesně jak praví proroctví. God would use the earth, a place where there's no people. Pán Bůh otevřel zemi, místo, kde nikdo nežil. And this is a place that he would save his church. A tam ochránil svůj lid. They had wandered in the wilderness. A odeslal je do pouště. They were hungry and thirsty, Byli hladoví, žízniví, but God had provided for them. ale Pán Bůh jim zajistil obživu. Now, there's other direct interventions by God in the history of America. Je to boží zásah do historie Severní Ameriky. There are many, many of them, but we'll just look at a couple. Je jich mnoho těch událostí, podíváme se jenom na pár vzorků. About 130 years after this time, Asi nějakých 130 let po této události, kterou jsme teď probírali, there was a battle of the English against the Indians and French. Bojovali Angličané proti Indiánům a Francouzům. It was called the Battle of Monongahela, Je to takzvaná bitva Monongahela, or the Battle of the Wilderness. anebo jednodušeji bitva v poušti, It happened in July of 1755. která se odehrála 9. července 1755. So this is just about 20 or so years before America became a nation. Bylo to nějakých 20 let předtím, než Spojené státy vyhlásily nezávislost. In that battle, there was a young corporal. Té bitvy se účastnil také mladý plukovník. His name was George Washington. Jmenoval se George Washington. He was one of 86 other officers. Byl jeden z 86 velitelů. Many of them were killed or wounded. Mnozí z nich byli zabiti nebo zraněni. Washington was one of the few left. Washington byl jeden z mála, kterému se nic nestalo. He had managed to survive this, it was an ambush. Přežil tu bitvu, přežil všechny nástrahy. He wrote his brother because his brother had thought that he was killed.
Psal svému bratrovi, protože ten se domníval, že zemřel, že byl zabit. We read a little bit of the letter that he wrote to his brother John. Přečteme si něco málo z toho dopisu, který napsal svému bratru Johnovi. The original letter is in the Library of Congress in Washington, D.C. Ten dopis, tedy originál dopisu, se nachází v knihovně Kongresu ve Washingtonu. Z moci všemohoucí vůle prozřetelnosti jsem byl chráněn nade všechnu lidskou pravděpodobnost či očekávání. Neboť 4 kulky prošly mým pláštěm, 2 koně pode mnou padly, přesto unikl jsem nezraněn, ačkoliv smrt přemáhala mé druhy ze všech stran. So as George wrote this letter to his brother, Když tedy psal svému bratru, there's 4 bullet holes in his coat. píše o tom, že 4 kulky někde proletěly jeho pláštěm, jeho kabátem. 2 horses shot out from under him, 2 koně byli zastřeleni, and yet he survives. ale on přežil. He considered God is the one who protected me. Pán Bůh mě chránil. But we didn't know what was going on the other side of the battle. My nevíme, co se dělo na druhé straně té bitvy. The battle had been a terrible defeat for the colonists. Byla to těžká porážka kolonistů. But 15 years later, Ale o 15 let později the Indian who was in charge of the other Indians in this battle, ten Indián, který měl na starosti velení těch kmenů, he sought out George Washington. he met, He met him, yes. Se But he looked setkal. for him. hledal George Washingtona, chtěl se s ním setkat. And we have the record of that conversation. A my máme záznam o tom, co se stalo. Který hovoří ten indiánský náčelník a říká, jsem náčelníkem a vládcem mých kmenů. Můj vliv je rozšířen až k vodám velkých jezer a k dalekým modrým horám. Prošel jsem dlouhou a únavnou cestou, abych mohl spatřit mladého bojovníka z velké bitvy. Bylo to toho dne, kdy se krev bělocha smísila s vodami našeho lesa. Tehdy jsem poprvé pohleděl na toho velitele. Rychle nechtě vaše mužka jistá a on zemře. Naše pušky namířily, pušky, které kromě tebe nikdy neminuly. Vše bylo marné, chránila tě moc větší než naše. Přišel jsem vzdát hold muži, který se těší zvláštní přízni nebes a který nikdy nemůže padnout v bitvě. So this was what was happening on the other side. Tohle se dělo na druhé straně. The Indian sharpshooters were aiming at George Washington. A snažili se ho zabít, snažili se zastřelit George Washington. But as they fired at him, no bullets would land where they should. A trefili, ale nezasáhli jeho, aby ho zranili nebo zabili. And finally the chief said, just put your guns down, there's a greater power that's protecting him. A ten náčelník došel k závěru, že nemá smysl se snažit zabít, protože ho chrání nějaká nadpřirozená moc. And so now this chief wanted to come and introduce himself to George A Washington. tak ten náčelník, jakožto zástupce té nepřátelské strany, měl zájem se setkat s tímto velitelem. And of course, George Washington eventually became the first president of the United States. A jak víme, George Washington se později stal prvním prezidentem Spojených států amerických. After the independence of America in 1776, Po vyhlášení nezávislosti Spojených států v roce 1776 the British still tried to win it back to their side. se Britové snažili zvrátit vývoj věcí. And this happened in a war called the War of 1812. A došlo k takzvané válce v roce 1812. And in September of 1814, the war was still going on. Ještě v září roce 1814 ta válka nebyla dobojována. The English were going to come through Canada and down into the US. Britové se snažili napadnout Američany a útočili vlastně ze severu, z Kanady, z dnešní Kanady. There was a lake there called Lake Champlain. A bylo tam veliké jezero And there was a town called the town of Plattsburgh.
a město, které se nazývalo Plattsburgh. There were some 1,500 regular soldiers. 1,500. A bylo tam nějakých 1500 vojáků pravidelné armády And about 4,000 volunteers. a asi 4,000 dobrovolníků. These were on the American side. Ty byly na straně Spojených států. But now 15,000 English were coming to attack them. Proti nim stálo 15 000 Britů, They were going to attack them by land and by sea. kteří útočili ze země i z moře. But when the battle started, Ale když bitva začala, and there was overwhelming odds against the Americans, tak Američané byli ve velké početní nevýhodě. the ships were coming into the lake A lodě útočily z vody, where the American ships were, tam, kde se nacházeli Američané. and here are about 5,000 Americans Je jich tam nějakých 5 000 going to have to fight 15,000 Englishmen. a mají se postavit 15 000 armádě. The odds did not look very good. Nevypadalo to vůbec dobře. The American ships were much smaller, Ty americké lodě byly mnohem menší and their guns could not shoot as far. a dostřel jejich děl byl mnohem menší. And so it looked like an impossible hope. Vypadalo to jako předem jasná bitva. The battle began. Bitva začala. It was on September 11th, 1814. 11. září 1814. But the American forces had a surprise victory. Nicméně k překvapení všech Američané zvítězili. They credited God with saving them. A děkovali Bohu za to, že je zachránil. And like the Battle of Monongahela, A podobně jako v případě bitvy u Monongahela, there was a young officer in that battle. v této bitvě byl také jeden mladý velitel. His name was William Miller. Jmenoval se William Miller. This shell came and hit about 2 feet from him. That was a bomb. A bomb, yes. Bomba nebo granát, chcete-li, spadl nějaký metr, 2 od něho, od toho, kde stál. It exploded just a few feet from him. A vybuchl. And yet he was not hurt. Ale jemu se nic nestalo. And so he wrote to his wife, A tak psal v dopise své ženě. and he stated about God's providential protection. A psal tam o boží nadpřirozené záchraně a ochraně. This was a victory that only God could make happen. To bylo vítězství, které mohl zajistit pouze a jedině Bůh. And so it started William Miller on his search of the Bible. A tam vlastně začíná cesta Williama Millera, jeho hledání boží pravdy. He believed that God just wound the earth up and let it go. Protože původně se domníval, že Pán Bůh jak si stvořil zemi tím způsobem, že ji natáhl jako nějakou hračku na klíček a vypustil ji. But now that this battle was won against such overwhelming odds, Ale když se zúčastnil této bitvy, která se zdála předem rozhodnutá, the fact that a bomb blew up right beside him a and he navíc wasn't ještě hurt, těsně vedle něho vybuchla bomba a nic se mu nestalo, said there must be a God who works right here in this world. tak si řekl, tady musí být Bůh, který aktivně zasahuje do dění tady na zemi. Here's a little bit of a recollection of that battle by William Miller. Něco málo z jeho vzpomínek. Na začátku bitvy jsme viděli naši porážku jako téměř jistou. Přesto jsme zvítězili. Tak překvapivý a nepravděpodobný výsledek se mi zdál jako práce nějaké vyšší moci než síly lidské. And of course, we have studied William Miller as he studied the Bible and shared the message of the Bible. A my už jsme se zabývali tím, jak William Miller studoval Bibli, co se dozvěděl a jak to potom šířil dál. That his understanding of prophecy created a great church. Jeho pochopení proroctví stálo na začátku velkého hnutí.
Again, there's many stories that we could look at about God working in the rise of America. Mohli bychom tady si vyprávět řadu příběhů, kdy Pán Bůh zasahoval do událostí na počátku dějin Ameriky. How he protected it and how he allowed it to grow. Jak tu zemi chránil, jak ji umožnil růst. But we don't have, time is running out. Ale na to nemáme čas. September 11th, 1814 was a great victory against overwhelming odds. Máme tady jiné 11. září 2001. But there is another September 11th. Stejné datum v jiném čase. Where we don't see the same miraculous intervention. Nevidíme tam nadpřirozený zásah. America is not as prosperous as it used to be. Spojené státy už nejsou tak na vrcholu, jak bývaly. We're not seeing the same protection that it once had as it was growing Nevidíme up. tady tu boží nadpřirozenou ochranu, jako byla na začátku. The reason is because, as we've seen in the book of Leviticus, Jak jsme četli ve 3. knize Mojžíšově, that as we follow God's commandments, jestliže se řídíme božími přikázáními, jestliže je dodržujeme, he promises to bless the nation. tak Pán Bůh zaslibuje požehnání. He promises agricultural blessings. On tam slibuje hojnost a bohaté žně And also protection against enemies. a také ochranu před nepřáteli. We don't see that happening anymore. Ale to už, jak vidíme, neplatí. The hand of providence is slowly being withdrawn. Ta ruka prozřetelnosti se vzdaluje. Because we see laws being enacted Vidíme zákony, které jsou přijímány, that are legislating against God's commandments. a ty zákony se staví proti božím přikázáním. And it's happening here as well. A to se děje i v tomto případě. Revelation chapter 12 and verse 17. Zjevení 12. kapitola 17. verš. Drak v hněvu vůči té ženě rozpoutal válku proti ostatnímu jejímu potomstvu, proti těm, kdo zachovávají přikázání boží a drží se svědectví Ježíšova. We are now living in the time of the end. Žijeme v době konce. The dragon has not given up on his war. Drak svoji válku nevzdal. He tried to destroy Jesus at his birth. Pokoušel se zabít Ježíše hned po jeho narození. And ever since then he has tried to destroy God's people. A od té doby se neustále snaží vyhladit boží lid. And here we see in this verse that he renews his war against the people of God. A tady v tom verši čteme, že zesílil válku proti věrným božím. Our only hope is found in Jesus. A naše jediná naděje je v Ježíši Kristu. He has promised to protect those who surrender their lives to him. On slíbil, že bude chránit ty, kteří svůj život odevzdali jemu. And so each of us have that decision to make. Každý z nás musí udělat rozhodnutí. Whose side are we going to be on? Na čí stranu se postavíme? There are only two sides. Protože jsou jenom dvě strany. The side of Jesus Strana Ježíšova and the side of the dragon. a strana draka. And we decide who we will have as ruler in our life. A my sami se rozhodneme, kdo bude vládnout nám a kdo bude naším pánem v našem životě. And so the time to make these decisions of where we're going to be Je čas se rozhodnout, kam chceme patřit. is today. To je právě dnes. The Bible tells us now is the right time. Bible říká, že dnes je čas příhodný. Today is the day of salvation. Dnes je den spasení. But Satan always says, wait till tomorrow. Ale ďábel vždycky říká, počkej až do zítřka. But then when tomorrow comes, it's today. Nicméně zítra ráno bude And zase so dnes. the devil just says, why don't you just wait till tomorrow? A ďábel říká, víš co, počkej do zítřka. And when tomorrow comes, it's today. Nicméně, když se ráno probudíme, je dnešek. And so he's always getting us to put off our decision. Vlastně nás vede k tomu, abychom neustále odkládali rozhodnutí. Just put it off one more day. Dej si ještě den navíc. You're too busy. Máš přece mnoho You've got práce. things to do. Podívej, kolik věcí musíš You'll stihnout. get to it tomorrow. Zítra budeš mít víc času. But tomorrow never comes. Ale zítřek vlastně nikdy nepřijde. And so God says,
today, Pán Bůh říká dnes. while the devil says tomorrow. Ďábel říká zítra. Who will we listen to? Koho budeme poslouchat? Will we wait to tomorrow, Budeme čekat do zítřka? or we will say today? A nebo si řekneme dnes? Let us stand as we pray. Prosím, povstaňme a modleme se spolu. Our Father in heaven, Náš Otče v nebi, we see how you have guided your people, viděli jsme, jak jsi vedl svůj lid, how you've watched over them. jak jsi o něj pečoval. Even in times of persecution, you've provided places I v době pronásledování si zajistil skrýž, where your people could have some rest. kde tvůj lid mohl najít odpočinek a útočiště. And as you have raised up the West A nechal si povstat západu, to be a sanctuary for your people, aby se stal útočištěm tvého lidu, where the gospel could be shared with the world. kde evangelium mohlo být svobodně hlásáno. We know that you will protect us in this day and age. My víme, že nás budeš chránit i v této době. But we know that we must decide to follow you. My ale také víme, že se musíme rozhodnout pro tebe. That we can't be torn one way and the other all the time. Nemůžeme kulhat na dvě strany. And while the devil always says, put things off till tomorrow, A zatímco ďábel nás vyzývá, abychom vše odložili na zítřek, God says, choose me today. ty říkáš, rozhodni se dnes. And so if there's someone here struggling this evening, A pokud někdo dnes večer zápasí maybe I should just wait. a chce se mu čekat dál, If Jesus was right here talking to you now, kdyby tu byl Ježíš a mluvil s námi právě teď, do you think he would say, wait, řekl by nám, abychom čekali dál? or choose you this day, A nebo whom you will rozhodni se serve? právě teď, komu chceš sloužit? Will you say yes to Jesus? Odpovíme ti ano? Dear Father, Náš drahý Otče, please give courage to each of those who are struggling. dej prosím tě odvahu a sílu všem, kteří zápasí. Courage to say, yes, I will choose Jesus today. Odvahu říci ano, Ježíši, volím tebe dnes. And let him take care of tomorrow. Ať ty se postaráš o můj zítřek. Thank you for being with us this evening. Děkujeme ti za to, že jsi s námi byl dnes večer. In Jesus' name, V Ježíšově jménu. amen. Amen. Tomorrow we will be looking at when religion and secularism join hands. Zítra se budeme zabývat tím, kdy náboženství a sekularismus si podávají ruku. God is not intervening in America like he has before. Pán Bůh už se nezapojuje do dějin Ameriky tak jako dřív. Same things are happening in Europe. Stejně tak i v Evropě. What influence will the West have on Europe? Jaký vliv bude mít Západ na Evropu? And so our last meeting tomorrow night, Zítra večer se tady setkáme naposledy we will bring everything together, a všechno si zopakujeme, see where we are in history, abychom měli jasno v tom, kde se v historii pohybujeme, kde se nacházíme. and v dějinách. just how close we are to the coming of Jesus. A jak blízko jsme k příchodu Ježíše Krista. Dobranoc. Good night.